Vítám vás u mé ukázky správce hesel Bitwarden. Bitwarden je nejlepší správce hesel pro bezpečné ukládání, správu a sdílení citlivých online dat, jako jsou hesla, přístupové klíče a kreditní karty. Začněme tedy uložením hesla do trezoru správce hesel. Ukládání hesel je jednoduché a snadno pochopitelné. Heslo si můžete přidat buď přímo ve správci hesel, nebo při vytváření účtu, kdy vám správce hesel díky rozšíření webového prohlížeče sám nabídne přidat si přihlašovací údaje do trezoru. Hesla se ukládají pro danou doménu přihlášení, nebo si ve správci můžete sami přidat další stránky pro použití údajů. Bitwarden je open source program a je dostupný v základní verzi zdarma. Dále je možné dokoupit si business verzi, kde jsou další funkce určené hlavně pro firemní použití. Pro obyčejné každodenní použití je ale základní verze plně dostačující. Děkuji za pozornost, dávejte si na svá hesla pozor a vyberte si svůj správce hesel, kterému vy důvěřujete.